chystám teď už na třetí pokus u nového vlogu, který vychází po roce a půl a který jsem se rozhodla, že zase zkusím natáčet. Tak uvidíme, jestli ty to dám. Je pondělí, je ráno, začínáme takhle hezky od začátku týdne. Já jdu s pejskem na procházku a za chvíli mám online výuku a už je asi třetí ráno, kde je krásně mrazivo. Takže už čekám, kde přijde první sníh. Tak, teď pejsku snídani. Mě dostávají vždycky kečeři, granule a k snídani dostávají maso, ale tím, že jsme začali cestovat dost takhle přes jaro, přes léto na několik dnů, tak jsme si oblíbili tyhle salámy, které jsou praktičtější, takže jim dáváme spíš tyhle salámy, aby na to byly furt zvyklí a doplňujeme to pak masem. Že jednou za čas dostanou prostě půl kila normálního masa a jinak dostávají k snídani 400 gramů toho salámu. A tady už je moje YouTube studio na online výuku, která mi za chvilinku začne. Tak já poctivě stávám brzo, abych si připravila online výuku. A byla tady všechno měla připravený. A teď jsem se jenom podívala do rozvrhu, abych se ujistila, že to můžu spustit a došlo mi, že to mám až v 11 a ne v 9. Takže nic, takže mám teď volný dopoledne. Tak, máme tu středu, opět online výuku dopolední, ale dneska je to krátký, všechno mám připravený ze včerejška, takže jsem si mohla i trošku přispat, i když teď moc dlouho nespím. Ale dneska to bude o něco zábavnější, protože jsem odhodlaná se vydat do lesa. Nebude to nic dlouhýho, ale prostě už chci provětrat hlavu na vzduchu a nějak se pohnout svým tělem a vyvětrat pořádně pejsky. Takže vás dneska vezmu do lesa. Tak, před výletem jsme zavítali do dáče, protože jsme ztratili klíče od našeho auta a nemáme náhradní. Tak doufáme, že nám to vyrobí nový. Máme tady sebou za třetího psa, tak to jsme venčili psa kamarádce, který není dobře, tak aby se pejsek provětral. Tady mám krásně ručně napsaný dopis, protože je to věc šitá mě na míru. A koukněte. Tadá!
těhotenský kojící polištář s těsníma zvířátkama, s jelenem, lištičkou, medvídětem a rysečkem. No a proč kojící polštář? A proč na doporučení má těhotné kamarádky? Tak to, že jsem na tom tak trošku úplně stejně. A kdybyste tomu chtěli vědět víc, tak je to šitý teda v Čechách. Značka je By Lucy. Dělají to fakt na míru, že se úplně naklikáte látky, jaký chcete. Já jsem si teda vybrala jako podivu téhle tu lesní. A ze spoda mám takovou i šedivej pliš, jakože vlčí, no, prostě jsem postižená. A objednala jsem se kvůli tomu, že hrozně blbě spím, furt se budím a několik lidí mi doporučilo, že když budu spát s tímhle polštářem, jakožto v obětí, takže se mi bude spát snad líp, tak uvidíme. Dneska to zkouším. Máme tady sobotu, je krásný počasí a za náma přijela bublina na pracovní brigádu, děláme dřevo, snad to stihneme dneska, teda oni, já ho nedělám, ale já budu vařit. A zítra pojedeme na výlet, takže vás vezmeme s sebou, snad, když na to nezapomenu. A jinak bublina sebou přivezla husí stehna a já jsem se přihlásila teda k tomu, že když já nemůžu dělat dřevo, takže udělám večeři husu se zelím a asi s bramborovými šiškama. Tak se zvědavé, jestli se mi to povede, protože jsem to ještě nikdy nedělala. Ještě mi řekněte, jestli je to dobrý. Je to dobrý. Máš to dobrý, mamko. Tak za včerejší odměnu, že jsme zvládli teda, že ne my, já jsem do toho moc zapená nebyla, ale že Kuba s bublinou, s Ondrou a Zuzkou zvládli udělat dřevo. A já jsem udělala teda husu a tak jsme vyrazili dneska na výlet na Stříbrný špičák.
Markem. A to je konec. Další řekne vlogu. A další co? No, jak to bylo dál? Nezapomeňte dát like a odebírat. Ne. Tak jak to bylo? Pokud... No. Takže jsem proti tomu to dělat. Co? Jsem proti. Proti čemu? Takovýmhle věcem. Kubo, jak se to vždycky říká?